důvodu. Já jsem se s panem Bakalou sešel někdy v tom roce 2004 a pamatuju si ten rozhovor, kdy jsem ho pozorně poslouchal a on mě tehdy ujistil, pan Bakala, že o byty jako předmět podnikání zájem nemá, že byty nejsou jeho biznis, že ho zajímají doly, že on se chce plně věnovat podnikání v téhle oblasti. Zároveň mě upozornil, že pochází z Opavy, že není nějaký cizinec v tomto násle kořeny. Takže já jsem, do značné míry přiznávám se, že jsem měl dojem, že to myslí vážně a že to je člověk, který skutečně se chce vrátit do místa, kde se narodil a kde se chce, kde žít jako jeden z lidí, kteří tady žijí s námi. No a dnes velmi vážím, kterým se snažím pomoci a dělají tady výbornou práci. Ale já se obávám, že pan Bakala není tento typ podnikatele. Jednak proto, že s takovou lehkostí nedrží to, co tehdy slíbil, a jednak proto, jak se chová i dnes. Dneska mě pan Bakala napadá, že o něm škaredě mluvím a že ho pomlouvá. Mně to připadá skandál, jako člověk, který nedrží to. A tímhle se exibuje jako před veřejností a tady není ochoten se bavit s lidmi, kteří neví, jak zítra dopadne, jestli jim to nespadne na hlavu. Mě tohle přijde jako projev neslýchané arogance. Tohle, že je člověk, který se tady narodil, to je člověk, který se tady s námi žít. A já jsem rád, že jste tady přišli proto, protože pro mě to je, a já to říkám stejně jako vy, takhle se tady s lidmi zacházet nebude.